Mám pičovist. Tu tam jdou k nám, jdou k nám. Takže zóna se hýbe totiž. Já vím, Utěkají, musím jsou před náma. Jeden v zóně. Tam. Střílejí po mně. Víš. To nebyla šance, vole. Vykátí. Ještě žije, ale... Já říkám, zabiju tady tyto dva z kapu sice, ale nevím. Normálně leží za zítku, vole. Piče, jedině kdyby to šlo snad prostřelit, vole. Nevíš, že tam update, že můžeš piče něco prostřelit, když máš kurva silný kalibr, vole. Že to není možné. Abys kurva normálně ležel za zdí, ale to je piče velká zeď, to je pochybu. Neřeknu, že bylo dřevěné. Normálně ležíš na střeše piče za zdí a teď piče jet. Pičovina, vole. Kodo zabil tě přes stěnu nebo co? No, normálně přes zeď, vole. Dobře ti dropy určitě frapci, že? Jak piča, vole. Je to skočilo na 28, vole. Perho, zleva. Kde po tobě stříl? Na druhé straně. No, ano.